Takže my jsme tady s naprosto posledním rozhovorem z Advicu. Máme tady čerstvého vítěze StarCraftu turnaje na Advicu, Harpnera. Čau, Harpe. Nazdar. Bezprostřední pocity, asi jasná otázka. No, se cítím v pohodě, už před finále jsem si prostě na debaze věřil a když jsem porazil Devila, což pro mě bylo asi jako ten nejtěžší zápas dneska, co jsem si tak nějak myslel, že bude, tak už po Devilovi jsem se cítil v pohodě a od té doby jsem si na debaze věřil. Takže nepřipouštěl jsi, že Ladabas je favoritem? Ne, Ladabas určitě není favoritem. Ladabas nikdy se mnou nebyl favoritem. On prostě v tom PvPčku mě poráží vždycky na Landcraftu hlavně. Tam to je prostě jediný období, kdy mě on prostě poráží v PvP. A jinak hrajem vyrovnaně a spíš většinou si myslím, že jsem vyhrával já. Ještě než se dostaneme trochu konkrétně k tomu finále, ty jsi vlastně začal zápasem proti Devzovi, jedinému Terranu. Jaký to bylo? Asi moc těžký to přece jenom... No, ze začátku jsem se rozklikával, nebylo to ono, měl jsem tam dvě hry předtím, což nevím, jestli je dost. První hra mi vycházela poměrně dobře s těma rytíčkama, tam si myslím, že jsem nedělal ani moc chyb. V té další hře tam jsem dělal obrovský chyby, tam mi úplně překvapily ty miny a prostě ty Oracle mi umírali jeden za druhým. Vůbec ten začátek nevyšel, zapomněl jsem tam rogate, byl jsem rozklepaný z toho, dělal jsem obrovský chyby, ale Dev to prostě nepotrestal. Sám je dělal taky a pak se nechal chytit ve prostředku, protože jako s chargeltem a stornama, to už byl konec potom. Já jsem měl dobrý upgrady a on je neměl. V semifinále přišel na řadu Devil. Co si tam, měl si na něho něco připravené, nebo? S Devilem jsem hrál vlastně to samé, co jsem hrál na Quiet Tuesday, to znamená, tam jsem s Devilem měl celkový skóre, myslím 5-1, tam možná dokonce i víc. Teďka si myslím, že jsem s ním nehrál na hru tři zápasy. Každopádně tam jsem hrál přesně tohleto, Chargelot Archon, co jsem hrál na Wildwindu. Myslím si, že tenhle build mám připravený. Devil úplně, on je jako naučený hodně z toho Volka, že na ty Forge expanze prostě, na ty Gateway expanze nemá úplně to natimovaný přesně. A já už hraju jenom teďka Gateway XP, protože mi to vyhovuje mnohem víc, ta agrese a ty Forge XP jsou strašně okoukaný, všichni ví, co kdy přijde, timingy, prostě podle gasu se všechno vidí a přes ty Gateway XP to není tolik, jako, není tolik známý a myslím si, že to má větší budoucnost než ty Forge expanze, alespoň určitě do té agrese. Na tom finále hrál Ladabas podle toho, jak jsi přesně čekal, nebo na tebe, nebo celkově připravil nějaké novinky? Abych se přiznal, od Ladabase jsem čekal vždycky rytíčka do roba, do XP a potom vlastně ten styl, co hrál na těch mapách, co jsme hráli dlouhý, tak jsem čekal právě Chargeloty, Archony, k tomu třeba Blindstalkery a do Kolosu, případně do éru podle toho, co pojedu já. A vlastně na tom jsem postavil tu svoji strategii, že jsem ho nechtěl nechat do této další hry, protože on to má nahraný víc než já. Já v tom PvPčku teďka spíš objevuju přes ty tempesty, se snažím nějakým způsobem dostávat, ale ještě to nemám natrénovaný tak dobře, jako to měl třeba on ten svůj build. Takže jsem ho prostě nepustil jsem ho do té jeho hry, šel jsem přes Forgaty, snažil jsem se ho rozhodit na začátku té BO 7, což si myslím, že se mi trochu povedlo. Tam prostě ty Forgaty vycházel, jeden z nich mi vyšel opravdu těsně, dva z nich si myslím, že byly bez problémů. A celkově jsem hrál svoji hru a snažil jsem se nepřizpůsobovat té jeho hře. Takže v zásadě si měl finále pod kontrolou? Já si myslím, že jo, celou tu dobu jsem se jako necítil špatně, i po těch prohraných hrách, věděl jsem, kde jsem udělal chyby, věděl jsem, kde jsem to ztratil. Belšir jsem dokonce skoro vyhrál, prostě z pozice, kdy jsem ztratil expo, už měl hotovou, byl jsem tam strašně pozadu. Skoro jsem ji získal přes ty tempesty, tam si myslím, že jako jsem měl dobrý pocit z těch her, i když jsem je prohrál. A věděl jsem, proč jsem je prohrál, to je nejdůležitější. Advik není poslední StarCraft akce, která tak nějak tě čeká, dalším je Landcraft. Určitě. Jaké ambice, že mě nejvyšší? Landcraft je pro mě prokletý, na Landcraftu já nevyhrávám, ale chci to zlomit, protože to asi bude jeden z mých posledních Landcraftů, uvidíme, jak to bude ještě příští rok, prostě tam už skončím se školou, takže tam prostě ještě nevím, jak to bude. Každopádně na ten Landcraft chci vyvíjet velký tlak, tam prostě potřebuji konečně to vyhrát, protože mi chybí ve sbírce a budu do toho na ten pecky. Okay, díky za rozhovor, gratuluji k výhře a měj se. Taky díky.